Pro mě zůstane jako lékárníkovic holka, tam jsme se potkali poprvé pracovně. Pro vás určitě zůstane ponořena ve vaně plné jablek v indiánském létu, nebo se vám vybaví panenka Maria s Anděla Páně, Kája v oceňovaném Andělu Exit, čerstvější zoufalé že dělají zoufalé věci, pražské orgie. Já vítám divadelní televizní a filmovou hračku Kláru Isovou. Ahoj. Krásné, dobré dopoledne, ahoj Teresko. Klárku, já tě znám tolik let, jak jsem říkala, od tvých 16. Já jsem se až teď dozvěděla, až v přípravě na tebe že Isová znamená Ježíš. No, je to Ježíš. První. Ježíš. A představ si, já to taky nevím tak dlouho, ale zkoumala jsem trošičku to svoje jméno a Klára hmm. je čistá ano. a Isa je Ježíš, ale to ová, ano. takže já, si, já říkám čistá Ježíšová. Prostě úplně čistá Ježíšová. Já jsem čistá Ježíšová. Ježíšová. No. To je úžasný. Je to hezký. A jaké, jaké místo v dnešní době, to je podle mě otázka, která může nabízet spoustu odpovědí, má Ježíš ve tvém srdci? Je to jako historická záležitost, kulturní, lokální, ty ty kultury máš promíchané navíc, nebo opravdu třeba věřící si, jako, jaké má místo? No, to je hezká otázka, má velký místo, musím říct, hmm. ale musela jsem si k tomu dojít. Hmm. Uh, je fakt, že víra je věc, kterou jsem nějak hledala už od dětství nebo od puberty. A vlastně hmm. jsem chtěla něčemu věřit. Hmm. A tak jsem, tak jsem četla různý i takový trošku filozofický věci a, a, a trošku ten buddhismus mě zajímal a tak jsem tak jako by zkoumala. Hmm. Ale ono to nebylo úplně ono, ale vlastně v toho Pána Boha jsem věřila už jako dítě. Hmm. A, a, vždycky se mi děli takový hezký zázrak, dětský úplně, hmm. vlastně obyčejný, přiblblý. A co že... třeba byl dětský zázrak? Jako, si na nějaký příklad toho, čemu dítě řekne, to je zázrak? No, tak já jsem tak jako si povídala se, se svým mrtvým dětem. A vždycky hmm. jsem ho žádala o nějaký věci, Třeba, co, co hmm. jsem jako e, trošku přestala důvěřovat rodičům, že mi splnějí, třeba že mě zbudějí na studio kamarád v neděli v 8. No, to a, je velký problém, no jasně. to je velký problém, že oni chtějí mít od těch dětí pokoj, když spějí, no, ale já jsem prostě potřebovala vidět ty pohádky. E, takže vždycky jako jsem tak jako dědovi a, a pomodlila jsem se. A to mě nikdo neučil nikdy modlit, a, a tak jako a to, se, z podstaty člověka z podstaty ano, člověka, ano, ano. to člověka si dělá sám. A vzbudil tě děda ještě řek? Vždycky přesně, úplně, jo, no vidíš to. úplně to všechno no. fungovalo. No. A vlastně vždycky ty věci tak nějak jako, jako fungujou, když jsou, když jsou od srdce, když jsou s lehkostí. Hmm. No. No. Povídej, ne, povídej, povídej, já se znadechla tak hezky. A musím říct, že mám teďko takovou oblíbenou knížku poslední dva roky, hmm. napsala ji Kristýna Frejová, jmenuje se Galileje. Čeku naše Kristýna Frejová hračka? E, ne, spisovatelka, <laughs> je to schoda men. <laughs> <laughs> taky, jsem, taky jsem si říkala. Ale, a to je knížka, ke který se strašně ráda vracím a, a třeba včera večer jsem si v ní znovu četla, hmm. občas si otevřu jenom nějakou kapitolu a ta trošku právě vypráví ten příběh toho Ježíše, ale, hmm. ale troši jinak asi než ho, než ho známe. A mně se to strašně líbí, je mi to hrozně blízký, protože hmm. je tam v tom ta hloubka i ta víra a přitom ten život toho obyčejného člověka. Hmm. Když jsi ty věci našla, tak po svém, jak si každý najde, je to, je to ulehčení v životě, změnily se třeba věci i zvenku, hmm. ulevilo se tobě, začal se život skládat jiným směrem třeba? No určitě, ale musím říct, že to trvalo. Ta úleva je vždycky veliká, hmm. vlastně, ale ono to hledání e, trvá taky docela dlouho. Hmm. A vlastně e, člověk jakoby vždycky objeví něco, co mu právě uleví, tak se tou cestou pustí. Hmm. A třeba jí strašně moc důvěřuje a, a má pocit, že teď hmm. už to bude dobrý a, a hotovo, a ono ho to stejně zase překvapí a přijde třeba i nějaký držkopát a nebo prostě zastavení. A vlastně jenom po těch mnoha opakování si myslím, jako zjistí, že to opravdu k tomu patří, tak to hmm. už je taky ta úleva. To Ale, přijetí. No, to hmm. přijetí. Ale já myslím, že to přijetí je to slovo. Hmm. Že to, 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 to je asi ta největší úleva, kterou mi to slovo dává, že, že člověk, když přijme ty věci takový, jaký jsou, tak, tak, tak se to všecko jakoby vyřeší nějak s větším klidem. Eh, já tě mám zafixovanou, nebo ne, já tě vnímám a my jako všichni, jako opravdovou filmovou hvězdu, pro filmovou herečku. A přesto jsme my dvě spolu strávili nejvíc času v divadle a na divadelních prknech a v šatně. Kde je teď tvůj divadelní svět? Já jsem nenašla moc věcí, všecko staršího data. Divadlo odešlo z tvého života nebo kde teď je? Je to tak, divadlo odešlo na nějaký čas. Já jsem si dala pauzu před pár lety, protože jsem dohrávala takové starší kousky po mnoha letech, ale zároveň mi přicházela taková nová cesta do života a to bylo to zahraničí. Mm -hmm. A já jsem e, se o to pokoušela už asi od 18 let tam zkoušet, ne jakoby prorazit, ale zkoušet, jestli vůbec je možnost tam pracovat. Mm -hmm. A ta cesta se mi začala v tu dobu víc otevírat, a já jsem si řekla, že zariskuju a vlastně začnu od znova hmm. někde jinde. Takže jsem přerušila ty divadelní věci, ukončila jsem je, protože to nešlo skloubit. To jsem si myslela, že to časově nepůjde. Hmm. To je není to, že by se zanevřela na prostor divadla nebo na způsob vyjadřování na jevišti, ne. Prostě jsi to hmm. musela oželet trochu. Musela jsem to trošičku hmm. oželet, ty věci už byly starší, takže jsem cítila, že stejně už se hmm. blíží jejich konec. Hmm. a... Uh, tak to prostě někdy je a myslím si, že po těch 15 letech, kdy jsem to divadlo dělala, tak to přišlo i nějak v tu dobu, kdy už jsem cítila, že tu pauzu potřebuju, abych se zase na to divadlo těšila. Hmm. Takže věřím, že zase přijde a přijde v ten správný čas. Hmm. Hmm. Je něco, na co hodně vzpomínáš na těch prknech, něco, co by ti opravdu chybělo, jako buď moment nebo hra? Nebo co, co to tam je? Musím říct, že vůbec ta divadelní cesta a ty začátky byly kouzelný. Vůbec, jak jsem se k tomu divadlu dostala, protože je pravda, že jsem začínala s filmem velmi mladá, ale to divadlo se mi trošičku vyhýbalo, i přestože já jsem měla vždycky představu, že být herečka znamená být mm. v divadle. Yeah. A k tomu jsem byla vedená v tom dramaťáku a vlastně, když jsem končila konzervatoř, tak jsem neměla žádný uh, angažma nebo nabídku a ani jsem neměla, jak se prezentovat uh, v nějaké školní hře. Takže jsme si pak zprodukovali s mojí spoužečkou Katkou Peřinovou uh, představení, kde hrál i Jirka Korn. Hráli jsme to ve studiu Rubín, sami jsme si to produkovali. Já, jak... já si to pamatuju, no. já to byly polepený plagáty no. Praha, vy jste to sami zařizovali nějakým no. způsobem. Jirka Korn a vy dvě služky jste dělali tenkrát, to těžký projekt. Ano, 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 byl to těžký projekt, my jsme to produkovali. Produkovali asi rok, a, protože jsme nevěděli, jak se taková věc dělá, podávali jsme granty a tak dále, ale vlastně nás to hrozně moc naučilo i z té druhé strany, té hmm. produkční, a to je moc důležité, si myslím, že, že, že znát i ty jiné pozice, než jenom to herectví. Hmm. No a na tu premiéru e, zavolal, že chce přijít Honza Hřebejk. My jsme už byli úplně vyděšený, že všechny e, židličky v obsazení a tak ho někam strčte. Já jsem ho neznala v té době samozřejmě, on mi druhý den zavolal právě a nabídl mi Konstanc v Amádeovi, kde jsme se pak ano, teda spolu potkali ano. a hráli asi 7 let. Ano, ano, Amádea. Na jevišti no. ještě dívala pod Palmovkou, což byla zase takový jako počin toho Honzy Hřebejka, no. jako novinka, že šel vlastně dělat divadlo. Mm. A to, to vlastně to prolínalo krásně. Mm. Jste s Jirkou Kornem třeba v kontaktu, jako s vaším úplně prvním kolegou, u kterého jste stáhli do produkce dvě mladé holky? Sem tam si napíšeme SMS. -ku. Hmm. Jednak Jirka je opravdu úžasný člověk, hmm. úžasný profík, strašně moc jsme se od něj naučili a on je strašně ještě hodný a laskavý a on opravdu nezapomene hmm. snad každému, koho na té cestě svojí potkal, vždycky popřát k Vánocům nebo k hmm. narozeninám. On to prostě má, hmm. má jako takhle v sobě, takže on vždycky ty lidi kontaktuje na ty narozeniny. Takže občas si napíšeme. Občas vždy. jo. Moje milá kolegyně. Klárka Isová, náš dnešní host, mm -hmm. je obsazovanou herečkou v Čechách, ale, a to opravdu nemůže říct každý, i v zahraničí. Ta cesta dostat se do zahraničí a vůbec v tom není nic jako nabubřelého. A myslím, že po revoluci se to prostě otevřelo mladým lidem a ta možnost je krásná spolupracovat, rozvíjet se s dalšími lidmi. Ale ta cesta, která k tomu opravdu asi není snadná, jak se říká, si v zahraničí nečekají prostě na české herečky, mm -hmm. asi úplně na podnose. Eh, tak byla to spíš otázka štěstí nebo píle, pracovitosti, trpělivosti, čeho muselo být víc, v jakém poměru? Mm -hmm. Já myslím, že si to všechno Terezko vy, vyjmenovala, akorát, že to trvalo těch 20 let a, 20 postupně, let. a postupně člověk vystřídá opravdu uh, všechny tyhle ty věci, které se musí nějak naučit, ať už je to ta trpělivost nebo velká píle. Mm. Já myslím, že u mě hraje velikou roli ta píle a, mm. a, a jako chtít se učit nové věci. Mm. A, nebýt líní vlastně. Nebýt líný i... no, nebýt a opravdu. Umět, umět prostě zabrat. Já muselo to nějak začít. nějaký první, první kontakt, je co? Jako, co člověk mm -hmm. musí udělat. Prvů... To nemým představit. Vlastně. Jasně, byl určitě nějaký první impuls. Tenkrát mm -hmm. asi to byly nějaké drobní roličky, které jsem tady dělala, když jsem začal jezdit ty zahraniční produkce, ale já jsem asi ve 20 odjela právě do Londýna. A tam jsem se zaregistrovala do jedné agentury, která združuje vlastně herce, umělce, ale i tanečníky. A za nějaký poplatek si tam člověk může dát fotky, show, real, dejme tomu nějakou ukázku třeba a z filmu. To může jenom, že malinko vstupuju, omlouvám se. Mm -hmm. To může každý. Tam se jenom v tomto směru je to svobodné. Máš ty peníze, dojdeš ano. do Londýna, můžeš to udělat. Ano, a uh -huh. stojí to asi tak 100 liber ročně uh -huh. mít tam vlastně tu registraci. Uh -huh. Ale je pravda, že bez, bez téhle registrace, bez těch spotlights vlastně nej, n, vás ne, to nepustí to síť to jako by dál. Hmm. Jo, samozřejmě další krok by bylo mít agenta nebo manažera. To už není tak jednoduchý právě. A to ty máš, to ty máš. To už teď mám, ale no. tenkrát jsem neměla. <laughs> ano. A já jsem to teda všecko udělala, tenkrát samozřejmě nebyl internet doma, neměli jsme vůbec, jako ještě všechno bylo ručně skenovaný a tak dále, takže vypisovaný rukou. Takže já jsem to tam samozřejmě udělala a pak mi zavolali na konkurs a právě tenkrát Jirka Korně trošičku popostrčil ať jedu, protože mi řekl, že ten osobní kontakt je vždycky důležitější, než, než třeba tam posílat VHS-ku tenkrát ještě. Jo? Dneska už to samozřejmě se dělá úplně jinak. Já jsem teda jela. A ten konkurs jsem právě vyhrála, i když já jsem měla pocit, že jsem to tam strašně pokazila. Vrátila jsem se domů a deset dní jsem nešla na internet, že doma nebyl člověk té kavárny A pak jsem šla ano, do té kavárny ano, a po deseti dnech jsem zjistila, že tam je deset dní starý e-mail, že mě chtějí a jako teda, ať se vozbu, jestli chce taky. No, takže, takže jako tak to nějak začalo a já jsem se pak jako by snažila. Oni, a co to bylo za věc, jenom ať máme představu? Byl to britský seriál mm -hmm. pro BBC jménem Rose and Maloney a já jsem tam hrála v jedné epizodě. Mm -hmm. uh, jo, tak oni vlastně měli ten, trošičku tenkrát nedůvěru, protože že nechtěli podepisovat tady uh, s nějakým subjektem, právníkem, smlouvu, bylo to v angličtině, takže mi tam nakonec našli nějakýho agenta, ten to za mě teda podepsal. Mm -hmm. A já jsem doma no, je spala v hostlu a, a prostě bylo to takový, jako, že, že. Divočina. Že, divočina, jako nebyla jsem někde za hvězdu, ale bylo to super. Byla to nějaká první větší role a zkušenost. A já jsem se pak jakoby furt snažila uh, si tam nějakého toho manažera najít nebo i na ty konkurzy jezdit. Ale tenkrát ty letenky stály třeba do Londýna 17 tisíc, Nebyly ty low budgety, které jsou dneska. Hmm. Hmm. Takže to stálo strašné peníze a na to vydělávat tady. Takže já jsem pak trošku jako zanevřela vlastně hmm. a, a říkám, kašlu na to. a tady. Jsem měla krásnou práci, hmm. krásné filmy, krásné divadlo, takže jsem byla víc tady. Hmm. A občas jsem si zahrála v produkci, která byla zde v Čechách. Hmm, hmm. No, ale nedalo mi to po pár letech, se to zase ve mně probudilo <laughs> a, a natočila jsem tady nějaký věci. a Potkala jsem tady jednoho úžasného agenta a castingového režiséra. Robin Hudson se jmenuje a on tady dělal velký casting pro Terence Malika, což je úžasný světový opravdu režisér. A oni mě vybrali a on vlastně jezdil po zemích i bývalého východního bloku, byl i v arabských zemích a hledali vlastně nový talenty. A pozvali si mě tenkrát do Paříže. že deset hereček vybrali vlastně z celé té Evropy, z celého světa. Nakonec tu roli dostala úžasná moje milovaná Eva Green, kterou opravdu miluju, to je úžasná herečka. A a mně se ten casting strašně líbil, protože probíhal úplně jinak, než do té doby, co já jsem zažila. Oni mě opravdu se snažili poznat. Byla to improvizace, byl to monolog uh, médií v angličtině, hmm. bylo to náročný. Co? Ale tehle člověk mi utkvil v hlavě, že jako je, toho bych chtěla potkat, protože takhle jsem ještě jako casting hmm. jako takhle podrobna dlouho, jako že by se mě snažil někdo poznat, nedělala. No ale bylo to prostě neprůstřelný pět let vůbec, nic jsem o něm neslyšela a a pak jsem teda udělala nějaký filmeček, zjistila jsem, že on se stal během té doby agentem, ne už castingovým režisérem. Hmm. A já jsem ho pozvala prostě v, Len, v Londýně na tu premiéru, jestli se nechce podívat, hmm. přijít. A že pořád ještě tak jako jako k toužím to zkusit. Aha. No a oni přišli se svým kolegou a pak mě pozvali asi během tří dnů na další meetingy, a, a během těch tří dnů vlastně mi řekli, že mě berou. To je úplně, to je doby úplně teda. Fantastický. No. no a od té doby točí Klárka Isová, náš dnešní no. host. A co třeba natočila pro zahraničí, to si řekneme za chviličku <laughs> na dvojce. Jak jsme si řekli v úvodu, příjmení herečky Kláry Isové znamená Ježíšová. No a v tom zahraničí, kde se vlastně po 20 letech krásně postupně rozjížděla kari kariéra, hrála mimo jiné také Máří Magdalenu, biblickou postavu. To jsou měly souvislosti, to bylo v National Geografik, viď? A běželo to i u nás, dalo se to chytit i u nás, předpokládám. Asi jo, já, já, já jsem to neviděla v televizi, ale asi jo. No, to byla vlastně první role, kterou jsem získala od těch agentů. Skutečně to jsme takhle navázali, já to řekla tak skoro okolností. No. Hm. jo, jo, jo. Byla to sranda, protože já jsem vlastně s nima podepsala smlouvu a v ten moment se rozběh ten kolotoč s těma castingama. Dneska je výhoda, že právě máme tu techniku a technologii, takže já už ty castingu můžu dělat tady v Praze a poslat to a, a, nemusím složitě cestovat no, počuji, a tak dále. to mě zajímá. Takže no. jako ty si jako dáš, ty si uděláš jako selfiečko, jo, nebo si natočíš jako jak něco hraješ doma v obýváku, jo. <laughs> přesně, Monolog Médei v angličtině přesně, doma v obýváku. Tak. Je to trošku delší selfiečko, ale musí to být právě <laughs> Profesionálně udělaný, takže já mám lampy, mám prostě bílou stěnu, dostanu text buď celý scénář, nebo scény, ty se musím během dvou tří dnů naučit. Někdy to jsou fakt těžké věci, že tam jsou i monology a, a vlastně v ten moment já všechno musím zrušit, veškerou práci, a schůzky a jenom se drtím. Chápu. Občas jsou tam takové věci, že mám pocit, že se to nenaučím, že musím jim okamžitě zavolat, že že to nedám, protože jsou tam slovíčka, které prostě neznám. A, a, ale já asi ta touha prostě to zkusit to zvládnout, jestli hmm. to jde, tak, tak nějak prostě ve mně jako se to jako vzepře a, a, a samozřejmě mám, mám, kamarády, kolegy, který mi pomáhají, takže jsou to taky trošku vlastně profíci od filmu, takže to znají. Takže jako s angličtinou nebo, nebo s čím? Ti jednak pomáhají? potřebuji někoho, kdo mi nahrává, kdo si to se mnou přečte, jo, je jo. mimo tu kameru, někdo, kdo mi to natočí, tak buď si to teda natáčíme sami dneska na mobil, ale lepší je, když to je třeba na kameru nebo na nějaký lepší hmm. Foťák, samozřejmě, nasvícený, takže mám kamarády, kteří to se mnou tohleto absolvují a už toho absolvovali opravdu jako desítky se mnou. No a samozřejmě většina nevíde, ale je to, je to učení se, jsou to zkušenosti. A na Máří Magdalénu si, co se musela naučit, co si prezentovala, abys dostala Máří Magdalénu? Nestačily kukadla tvoje. <laughs> no, asi mi pomohly, bych řekla. A i, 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 i ten fakt, že jsem možná takhle uh, mixla tou sírií. Uhum. Uhum. Ale ten text naštěstí tenkrát nebyl tak těžký. Přece jenom to byly začátky. Já jsem se ještě bála styděla a přece jenom je to jiná disciplína v té angličtině. Ale to jsem poslala casting a pak si mě pozvali do Londýna na druhý kolo. Byla jsem nervózní, ale, ale prostě vyšlo to. No. Tak já jim. jsem slyšela, že v tom, a tuším, že někdy o tebe v jiném rozhovoru, že se to Maroku, že jsou nějaká jako stabilní natáčecí prostředí postavené. Fakt jsem to nevěděla, tak ne, ne, nejsem v tom tak kovaná, tak co to tam je? To myslím, že nás bude zajímat. Já, to je jasný, já jsem to taky nevěděla. Tam vlastně uprostřed pouště v městečku, který se jmenuje Kvarzazate, tak to se vlastně točí jenom kolem filmových studií, je tam několik hotelů a ty opravdu slouží k ubytovávání těch filmařů, protože tím, že je tam poušť a je tam sucho, prší tam asi jednou za rok, uh -huh. tak ty kulisy tam přežijou. Takže dnes... A to za kulisy jako zastřešený, nebo v té poušti stojí třeba vybudované Otevřený. město? Tak, Otevřený, tak, přesně tak. Otevřený. Umělé prostředí. Ano, umělé Aha. prostředí a tam jsou různý, různý hrady, zámky, podle toho, jestli tam se přejedou točit hvězdní války, anebo <laughs> přesně nějaký biblický příběh, nebo Asterix a Obelix, a nebo třeba Kleopatra, která se tam taky natáčela. Takže některé ty kulisy dokonce si ty produkce přeprodávají, zase si je přestavějí, použijou třeba základ toho hradu, dodělá se to a tak dále, protože ta životnost tam je asi delší, vydržejí tam, je tam sucho vlastně. No, a takže my jsme, my jsme strávili šest týdnů v kvarze, zase v poušti a a natáčeli jsme tam, no. Já se tak vybavujem, že to je dávno, v té době jsi natočila spoustu filmů, ale pro Anděla Exit si se ostříhala dohola. Mm. Takže mě to vede k otázce, co za tu celou kariéru u nás venku jsi byla ochotná udělat, třeba kam na maximum si šla a co bys třeba nikdy neudělala, jestli je nějaký limit? Co bych nikdy neudělala... No. Těžko říct, ty, já už jsem trošku opatrnější, ale i když je pravda, že pořád si ty věci chci dělat opravdu sama. Hmm. I třeba u těch zoufalých žen uh, tam bylo spoustu kaskadérských věcí, hmm. protože na furt padá na, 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 hubu ta moje uh, hlavní hrdinka. A, takže jsem třeba padala z kánoje do vody, ale zrovna bylo strašně sucho a v řece bylo asi půl metru a, a všichni jako si dělali se, ze mě srandu, že jako nerozbít hlavu, jako, že mi moc proces, jako nedávají šanci, že se to nestane. Jo? Takže člověk se Musí naučit u toho herectví i šikovně padat a různé věci. A mě vždycky zajímá, si ty věci dělat jako by sama. No a to ostříhání, to bylo vlastně něčím, já jsem chtěla, protože. Jak my všichni predikovali ty spíš něžní princezny, tak já hmm. jsem se svěřila Michálkovi, když jsme byli spolu na cestě, vlastně tenkrát, když skončila válka v bývalé Jugoslávii, hmm. tak tam vznikal takový festivalek, aby jsme tam podpořili nějaký lidi. Dělala to tenkrát studentka, která tady studovala vlastně Otama, A tak my jsme tam jeli a, a vlastně já jsem mu říkala, že bych chtěla nějakou jinou roli. A on mi nabít tuhle tu, tu vlastně drogově závislou a, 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 nechtěl mě nechat ostříhat, protože jsem měla ty vlasy krásně. Já jsem říkala, hmm. jestli, to, jestli, jestli, mě nevostříháš ne, ne neostříháš, tak já do toho filmu nejdu. <laughs> jo, tak, to je dobrý. Jo, já si občas takhle jako umím za něčím stát, protože chci tu změnu, chci dostat jakoby překážku, Jo. No, to já vím, že si mi za věcmi stát. Já jsem se taky dozvěděla, že třeba Indiánské léto, ten opravdu velmi mm. slavný film, tvojatání mm. vlastně, který vás mm. myslím, velmi katapultoval mezi tu jako m, začínající mladou hereckou elitu filmovou, jako opravdu prostě herčky, mm. eh, které se tu zjevily, zrodily. Tak to si zprve vydupala u narodičích nějak, že tam byl nějaký snad konflikt, jako že co ano, co ne, a kdyby si zvolila jinak, možná bys nebyla tam, kde si dneska. Jo, já tomu absolutně tomuhle věřím, že to bylo takový rozhodnutí velice důležitý v mém životě, protože tenkrát jsem byla obsazená do toho indiánského léta vybraná, ale i do pohádky, kterou dělala tenkrát Česká televize a vkládala do ní obrovské finance. Byly to asi dva miliony, byla to taková první velká triková pohádka a tak dále. A už vlastně probíhaly maskerské zkoušky na oba filmy. A rodiče chtěli a přikláněli se spíš k té komerčnější záležitosti vlastně, jo, kde stály ty finance, mm -hmm. ta velká instituce. Protože Saša byl pořád ještě jako mm. vlastně, uh, končil tu školu, byl student. Saša Gideon. Saša Gideon, ano, režisér. Ano, ano. A mm, já jsem ale prostě uh, cítila, že, že ta cesta je pro mě s tím Sašou, že tam je ta nějaká mm. jako hloubka a uh, já jsem mu strašně věřila. A on mi taky říkal, že se budu muset vybrat, že dva filmy hmm. prostě najednou nezvládnu. Hmm. A já, já jsem tenkrát prostě si dupla u rodičů rozbrečala, jsem se říkám, já chci být se Sašou. Hmm. A bylo to dobrý rozhodnutí, protože ta pohádka tenkrát úplně nedopadla. Hmm. A, a to indiánské leto je kouzelný do dneška, musím říct. Je, je to krásný film a opravdu nám to strašně stáňou pomohlo. Hmm. A vlastně od té doby trošičku se tímhle směrem já jakoby rozhoduju. Hmm. Ono je jedno, jak moc velký rozpočet na ten film je, nebo kdo za ním stojí, nebo tak, ale já musím cítit asi nějakou hloubku, nějakou pravdu. Hmm. A pak je jedno, jestli to je zahraničí, jestli je to tady, jestli je to s amatérama divadlo, nebo i film. Vlastně se potřebuju asi rozhodovat, rozhodovat takhle. Hmm. Já bych si chvíličku dělala i právě vlastně amatérské míněno v tom nejlepším slova hmm. smyslu, stázku. k tomu divadlu si takhle dělala projekt, tuším, víš? někde s klukama, to už taky neděláte. To, Jak se to jmenovalo? To už neděláme. jmenovalo se to uh, Panzerfaust. Jo, ano, to ne, že to sebo nemůžu vyslovit, tak to jmenovalo. <laughs> no, a, a byla taková zvláštní parafráze na, na Fausta, bylo to úžasný, bylo to geniální. Kabaret Caligula je opravdu hodně specifi, specifická skupina, ale mě, a já jsem přesně v té době si říkala žádný divadlo nic, ale já jsem si to přečetla a mě hmm. to prostě dostalo, protože to bylo jiný, bylo to zvláštní, divný, bylo to i hodně vulgární, ale trefný a já jsem se tam strašně moc s těma lidma naučila, protože jsme to devět měsíců vlastně tvořili, psali, scházeli jsme se a ten proces uh, byl pro mě strašně něčím jako, jako zážitkovej, protože oni jsou zase, Strašně uh, odvázaný, uh, improvizují, dokážou si dovolit takovou, takovou jako prostě Spontánost. lehkost, mm. spontálnost, mm. uh, kde já jsem zase se tak cej, jako necítila silná v těch kramflecích, protože jsem mm. přece jenom člověk, který má rád ty věci nastudovaný a tak připravený mm. a tak dále. A tady jsem se potkala úplně s jinou energií. Mm. Takže koukám vždycky, aby mě to takhle nějak obohatilo, hmm. abych se naučila něco jiného, i když mě to vlastně děsí a mám strach. E, co teď, Klárko, točíš něco? Jaká je tvé přítomnost filmová? Mm -hmm. No, tak v srpnu bych měla natáčet mm -hmm. vlastně film. Je to teď novinka, co jsem se dozvěděla. Měla bych pracovat v Bratislavě se slovenskou produkcí a je to taková zvláštní věc, protože je to vlastně remake italského filmu Úplní cizinci. Aha, ano, který... to je výborná věc. Ano, Fem. ano, ano, no, tak se to bude dělat s československým obsazením. Ale, a můžeš no. ještě něco k tomu prozradit? Já nevím, kdo to režíruje, jestli ještě někoho tam uvidíme, nebo to nesmíš říct? No, já nevím. <laughs> Ja, tak ja, já to řeknu, ale nevím, jestli nedostanu pak. Oh, Vy nevíte, to zase já tě nechci nic ne, ne. Já jako ještě samozřejmě nejsou všechny papíry podepsané a smlouvy ano. a tak dále, ale, ale myslím, že to obsazení by mohlo být moc hezký hmm. teda. Tak doufám, že to všechno dopadne. Teda. No, tak to snad hodně řekl. Tak to taky držíme palce. Já doufala, že jste tebe jedno jméno dostanu, ale ne, tak necháme, táníčka, necháme se překvapit. Táníčka Pauhoufová by ano. tam měla být. Snad Vojta tak Martin Hofmann. Jo, tak, ano, ano, že, ano, tak ne, ne, ano, budeme držet palce. Na to dopadne. Mm -hmm. A no. nějaká poslední věc, která třeba půjde do kin, je tady něco? Co Určitě. Je, je tady film Tichý společník, který byl kouzelný. ten jsme točili minulý rok v Kopanicích na Žítkový, právě na Moravě mm -hmm. a ten by měl jít na podzim do kina a teď ho doděláváme. Je to film Pavla Gébla mm -hmm. a je to takový zvláštní film, zvláštní příběh, zase mě přitáhlo úplně něco jiného, mm -hmm. musím říct. A co ti přitáhlo? Mě přitáh ten příběh. Vlastně Pavel Gébl za něj dostal magnézii literu, protože to bylo nejdříve v knižní podobě před pár lety a teď se rozhodl to vlastně natočit ten, ten svůj příběh a uh, hraje tam Bolek Polívka, hraje tam Ondra Malý a jinak tam pak hrajou ochotníci uh, hmm. z Moravy a taky neherci. Hmm. Mluví se tam tím nářečím, takže to bude takový trošku zvláštní spojení všeho. Ale to ten... může být půvabný velmi. Hmm. Hmm. Ale uh, není to právě o těch půvabných úplně věcech, hmm. musím říct, že uh, že ta moje postava Lenka, ta se vrací vlastně po 20 letech do té svírodní hroudy a trošičku uh, u, u, uklízí vlastně v sobě a vyklízí i ty věci, a takzvaně uh, toho kostlivce z té skříně mm. pěkně vyhazuje. Mm -hmm. uh, její tata Bolek Polívka ten, ten má taky své věci k řešení a uh, do toho nám tam kontruje Ondra malý, který hraje takového místního totálního alkoholika, ale skrze něj prostě promlouvá a občas prostě z něj vypadá, vypadnou takové zvláštní věci a moudra a vlastně je staví do, tě, do toho kontrastu, mm. kde on je takový jakoby bůřič a, a trošku posouvá ty lidi na tu hranu. Mm. Uh, kde právě já mám pocit že, že, že tak někdy umí ta postava pojmenovat dobře ty věci že hmm. že člověka vyvede vlastně z nějaký takový z, z, z té jistoty, jak tak ty věci mají být a takhle by měly být, protože někdy se ty věci úplně změní a obrátí. A dozvíme se třeba úplně z jiných stran, od jiných tak. lidí, když čekáme. Hm, těším se na to, to je hezký. Když už se začala s tou hroudou, tak s tou hroudou skončíme. <laughs> Máme už úplně malinkou chviličku a ty tu hroudu a zeminu máš teď moc ráda, viď? Já na tebe myslela, když jsem ráno zalívala kitky, že jsem vybrala dobrý místo. <laughs> na myšlenku na tebe. No, to ty jsi, to jsi vybrala teda, to jsi vybrala zahrádka, no, to jo. No co ty to říkáš tak jako, že... Já to říkám, no protože... Růza. Růza, no. To není růza. Není to... no, no dřina. Je to strašná dřina. Je to dřina prostě. Je ty to dřina. Ty jsi dělala zahrádku, viď? No, já jsem trošičku tak podědila uh, v zahrádku po svý profesorce, která mě právě měla v dramatě jako od 6 let po mojí milovaný Helence. Mm. A takže jsem si tam mohla jakoby odkoupit dekretem ten, ten podíl v té zahrádkářské kolonii, že To, to je mm. prostě zahrádkářská kolonie, která je pod magistrátem a, a lidi tam prostě už nevím, 50, 60 let kultivují tu zem a je to hezký, je to fajn, že musím říct, že mám kolem sebe fajn lidi, ale je to velká dřina, jak říkáš. Učím se spoustu věcí a za ten první rok mě to hodně vyškolilo, protože přesně takovej ten amatérismus, kdy se člověk do všeho vrhne a teď to tam jako zdolá a rozdělá ty věci na milion místech a pak se to tam na něj valí. Takže zjistí, že, že to prostě ta představa, že v hlavě si takhle vyjmenuje deset úkolů, co dneska udělá, že to všechno zvládne, že prostě fyzické síly na to nejsou, tak to mě strašně vyškolilo. Takže teď už opravdu si říkám, pomalu, pomalu a taky je tady ještě to umění, to herectví, to je moje láska. Takže... Ne. Ale Klárko, já jsem, myslím, pochopila z našeho povídání, že se prostě nebojí žádných úkolů a do všech jdeš a evidentně zatím všechny krásně zvládáš. Ať se ti to daří na zahradě i před kamerou a třeba jednou i v divadle. Děkuji, že jsi byl naším hostem. Já děkuji za pozvání a ať, ať se daří i vám všem. Klára Isová, náš dnešní host. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.